Číselný obor 0 až 100 strana 13 slovní úloha 1b. Přečteme si. Pavlína měla 72 korun a šla na oběd do restaurace. Objednala si řízek s bramborami. Kolik korun jí zbylo? Mohla si v restauraci koupit něco k pití? Dvě otázky. Tak se pustíme nejdříve do řešení té první tak, měla, kolik měla korun? 72. Vypíši 72 korun a i hned si to znázorním. Takže 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 72 korun měla. Tak, jídlo stálo. Co pak, že si to objednala? Řízek s bramborami. Řízek tady. Vařené brambory. 70 korun. Zapíši. Zapíši 70 korun. A i hned je v peněžence škrtnu, protože už je dala panu Číšníkovi. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Kolik korun jí zbylo? Měla 72. 70 utratila rovná se, vidím tady jasně, rovná se dvě koruny. Odpověď na první otázku, kolik koruní zbylo, Pavlíně zbyly, Pavlíně, Pavlíně, ně -e s háčkem, zbyly, zbyly, Dvě koruny. Tak. A ještě je tady jedna otázka. Mohla si v restauraci koupit něco k pití? Tak kde pak máme něco k pití? Tady na té stránce. 12, 18, 8, 12, 15, 20. N -n -n. Takže za dvě koruny si nic koupit nemohla. To bude asi žíznivá. A nebo požádá o kohoutkovou vodu a v některých restauracích ji dávají zdarma. Takže ještě snad se nám ta druhá odpověď tam vejde. K pití si nic koupit nemohla. K, čili velké písmeno, je to opět začátek věty. K pití, pop měkké, není ve vyjmenovaných tí, tměké i, k pití, si, nic, něměké, Něká souhláska na měkké i, koupit, koupit, nemohla, Vešl. vejde, ale jo, já to zkusím, ne. Mohla, tak je to namačkané. Možná, že se vám povede vymyslet nějakou kratší odpověď, tu druhou. Takže taky máme tečku, všechno jsme vyřešili, tak se dejte do práce, teďka vy.